atriu mateřské školy Lomená se sešli představitelé města Uherské Hradiště i nejrůznějších stavebních firem. Právě tady se totiž město rozhodlo ukončit hned několik investičních akcí. Mimo jiné šlo i o zateplení zdejší mateřské školy, která tak získala novou fasádu, okna, zateplení střechy i oddělení vytápěných prostor od schodiště z atria. Opravdu se tady moc a moc zateplilo ten prostor, hlavně chodby, protože bylo tady velice neustále, buď to v létě teplo, anebo v zimě zase byla zima. Takže teď, když se udělali další teda dveře, které jsme s takovou hrůzou čekali, co to zase přinese, tak jsme zjistili, že tady vypadají, jak kdyby tady byly odjakživa a opravdu slouží k tomu, že máme tady příjemně teplo. Všichni velice se těšili, protože po dobu rekonstrukce nebyli u nás v naší mateřské škole, vlastně po dobu 2 měsíců museli chodit do mateřské školy na Větrnou, takže už se strašně moc těšili, až půjdou do té své třídečky a budou zase se svojí paní učitelkou. Ty objekty jsou důležité, aby byly v pořádku, ale není to ještě všechno. Je potřeba tomu vnést toho ducha a to tady právě ten tým těch pedagogických pracovníků zcela jistě do toho prostoru vnáší a já jsem tomu rád. Město do zateplení mateřské školy investovalo téměř 6 milionů korun, přičemž 90% způsobilých nákladů se podařilo získat v dotacích Státního fondu životního prostředí. Těch akcí, které dneska slavnostně otevíráme, nebo si je spíše slavnostně připomínáme, je celá řada. My jsme si řekli, že nechceme stříhat pásky, zároveň i ty časové možnosti jsou omezené a proto využíváme toho, že v blízkých lokalitách ukončujeme několik investičních akcí, takže připomínáme tady samozřejmě rekonstrukci chodníku na ulici 1. máje, hřiště na Hliníku, revitalizace veřejného prostoru na sídlišti pod Svahy. Symbolického ukončení se dočkali i rekonstrukce ulic Ztracená, Spálená a Malostranská v Sadech, na které město vyhradilo bezmála 4 miliony korun. Dokončeno bylo i restaurování sochy Panny Marie s dítětem na schodech k Sadskému kostelu, stejně jako samotné kostelní schody. Do všech uzavřených stavebních akcí investovalo město přibližně 35 milionů korun. Dnes máme u nás medový deň. Ráno 20. novembra bolo na pracoviskách materskej školy Skalica trochu iné ako obvykle. Aké? Budeme mať ochutnávku. Najprv nám včielka porozprávala, ako vyrábajú med. Lietame z kvetu na kvet, zbierame z neho pel, potom ideme do nášho domčeka úla a z neho vyrobíme sladký med. A prečo dostali deti na raňajky práve med? Lebo je veľmi zdravý, pomáha deťom na kašel, na chrípku, sa dáva s masielkom na chlebík a ešte je veľmi zdravý a dáva sa do medovníkov, do rôznych koláčov, zákuskov, ešte do nejakých. A do čaju. Pozývame vás, nech sa páči. Ochutnajte naše medové dobrodky z neho vyrobené. A tak všetky deti ochutnávali. Najprv chlieb s medom a potom sladké medovníčky. Medové raňajky, to je vlastne taký nový projekt, ktorý pred 8 rokmi začali v Slovinsku. Že na všetkých školách začali robiť včelári prednášky, deti dostali chlebík s medom, aby sa vlastne oboznámili s tým, čo včeli vyrábajú, aké sú tieto raňajky, alebo teda táto strava zdravá pre človeka. No a postupne to v Slovinsku prerastlo do ponúkania tradičných slovinských raňajok, kde vlastne všetci lokálni producenti sa zapájajú, poskytujú jablká, mlieko, pečivo. Takže teraz je to úplne celonárodný projekt, ktorý je podporovaný slovinskou vládou. U nás na Slovensku robíme toto poprvýkrát, takisto prvýkrát to robia v Českej republike, v Maďarsku, takže som veľmi rada, že práve u nás v Skalici sa podarilo na všetkých škôlkach toto zrealizovať a naozaj všetky deti všetko vedia zrazu, hej, sú pripravené krásne od pani učiteľiek, takže je to naozaj také, aké to má byť, že konečne majú možnosť sa zoznámiť s tým medom aj tie, ktoré doteraz ho možno nemali až tak radi, tak to som veľmi rada, že sa ten hlavný cieľ tohoto podujatia splnil. Medové raňajky v tento deň boli nielen v Skalickej materskej škole, ale včelári ich pomohli pripraviť tiež v súkromnej základnej škole a tiež v základných školách v Prietržke, Petrovej Vsi a Radošovciach. Zaujímavá myšlienka slovinských včelárov si teda našla cestu aj na Slovensko. Okrem medových raňajok sa deti v škôlkach a školách v tento deň dozvedeli mnoho užitočných informácií o tom, aké sú včely a ich produkty mimoriadne dôležité pre život ľudí.
Veríme, že sa medové raňajky stanú tradíciou aj na Slovensku. Hasičská zbrojnice v Jarošově prošla rekonstrukcí. Ve středu na večeri město po několika měsících, kdy byla mimo provoz, předalo zpět do užívání sboru dobrovolníků. Ti si pochvalují především vyšší komfort, který získali i díky novému plynovému vytápění. Problémů na letité budově bylo ale mnohem víc. Nejvíc potřeba byla střecha, ta byla vlastně taková stěžejní. No a do toho vlastně se namontoval ten zbytek. Takže plynofikace, pro kterou jsem moc já nebyl, ale teď můžu říct, že je to dobré. No a takový celkový vzhled s plynofikací souvisí topení, ohřev vody. To je na tom vlastně to nejlepší. Město tak nechalo vyměnit celou střešní konstrukci. Proměnou prošla i elektřina a také část technického zázemí zbrojnice. Novinkou je například zbrusunový sušák na požární hadice. Dotace nebyly a celá ta akce vzala z městského rozpočtu 1,85 milionů korun. Toto je poslední hasičská zbrojnice, která se opravovala. Všechny ostatní už jsou opravené. Znovu otevření zbrojnice si nenechal utéct ani poslanec a zastupitel města Antonín Seďa, který svou činností v jednotlivých výborech dolní komory parlamentu spolu rozhoduje například o rozpočtu nebo technickém vybavení dobrovolníků. Několikrát jsme se zabývali taky tím, jak pomoc sboru dobrovolných hasičů, ať už poskytnutou technikou z hasičského záchranného sboru v rámci integrovaného záchranného systému, anebo taky změnou legislativy. Ta změna legislativy právě spočívala v tom, že vlastně pojišťovny budou přispívat sboru dobrovolných hasičů a hasičskému záchrannému sboru určitou finanční částkou. Takže tady toto se povedlo a já doufám, že to pomůže. Dobrovolní hasiči ale nejsou jen pomocníky v nouzi, ale často i hlavními organizátory společenských událostí obce. V Jarošově se například podílejí na pořádání plesu dětského dne nebo hodů. Písal sa 1. február 1960 a do prevádzky bola odovzdaná základná škola na Štúrovej ulici. S jej výstavbou sa na hornom konci v časti zvanej Nová dedina začalo 2 roky predtým. S rozvojom mesta totiž zrastal počet obyvateľov. S ním aj počet školopovinných detí a kapacity 2 škôl, ktoré tu boli, prestali stačiť. V prvej etape výstavby bola vybudovaná iba časť, v ktorej bolo 17 tried. Kuchyňa a jedáleň boli v provizorne upravených miestnostiach a telesná výchova sa vyučovala na školskom dvore a na ihriskách telovýchovnej jednoty. Od školského roka 1962-63 sa pripravovala ďalšia etapa výstavby. Práce však začali až v roku 1970 a do užívania boli nové priestory odovzdané v školskom roku 75-76. Za 55 rokov svojej existencie teda škola prešla vývojom, na konci ktorého je moderná vzdelávacia inštitúcia, ponúkajúca žiakom kvalitné vzdelávanie. Škola v podstate existuje 55 rokov, to považujem za veľký úspech, lebo dnes je v móde školy rušiť, spájať a podobne, ale naša škola v podstate je sebestačná škola, vychádzame finančne, prekonali sme aj viaceré v podstate krízy alebo zlé obdobia. Dnes fungujeme úplne štandardne a teší ma, že o našu školu je záujem zo strany rodičov a detí. Výročie oslavovali 18. novembra v hlavnej sále Domu kultúry a keďže škola nesie meno jedného z našich najvýznamnejších dejateľov, moderátormi večera boli žiaci predstavujúci Štúra a Adélu Ostrolúcku. V programe účinkovali deti od tých najmenších až po tie najstaršie a tak diváci v sále videli, ako to napríklad v škole vyzerá po prázdninách. Cez prázdky sme sa s chalami hrali na školu. Stále som musela byť učka. A privezovali ma ke strom. Moje nervy. Čo ste robili cez prázdky? Ale mal som záraka. Strážil som cedru. Táta hrala s barbinami. Alebo ako sa naučili tancovať štvorilku. Že sú medzi nimi aj ďalší vynikajúci tanečníci, ukázali v čísle, kde sa striedal hip-hop s folklórom.
Vo videodokrutke ukázali, ako zvládajú jazykolami. V našej peci myši píšu. V našej peci myši píšu. V našej peci psík spí. V našej peci myši píšu. Zahrali sa i na uchádzačov o zamestnanie a predviedli aj, ako im ide swing. Čo možno v programe plnom talentovaných a šikovných detí chýbalo, boli spomienky na tých, ktorí v priebehu rokov stáli na čele školy. Či už to bol prvý riaditeľ Jan Ušiak, po ňom Jan Bukoven, Drahotin Redecha a Jarmila Maliariková. Spomínalo sa ale na bývalých žiakov, ktorí sa svojimi úspechmi zviditeľnili a robia škole dobré meno. My sme v podstate prví absolventi tej školy. Strašne krásnu mladosť sme tam zažili. My sme ešte nemali tie prístavy, tam telocvičnú, jedáleň, ale chodili sme pod Petrársky most, chodili sme cvičiť na štadión a dokonca sme Spartakiádu nacvičili a v 60. roku sme sa zúčastnili Spartakiády. Ja si dodnes pamätám úplne všetkých učiteľov, ktorí ma učili ktoré predmety. Dokonca si pamätám moju milú kuchárku, tetu Maniačkovú, ktorej som jedla ľúbila, dávala mi také dobré jedla jesť, takže skončil som to, dokonca som bol dobrý žiak, čiže úplne neuveriteľný príbeh. Ja spomínam veľmi dobre na moju základnú školu. Ako som spomínal, bol som síce v tej futbolovej triede, ale ja som tomu futbolu teda moc nedal. Ale hlavne to bol celkom fajn štart potom aj na gymnázium a potom na vysokú školu. Boli sme mladí a myslím si, že čas sme nepremárnili, že sme sa učili, sme športovali, sme sa zabávali. To, čo som za tých 9 rokov v základných školách získal, z toho 2,5 roka na tejto škole, tak určite mi v živote k niečomu bolo. Pamätám sa, keď sa škola stavala, keď som tam prvýkrát bol v nej ako žiak, to bol iný pocit než teraz, keď som teda po 55 rokoch bol pozvatý na túto slávnosť. No okrem oslavovania sa aj pomáhalo. Výťažok z dobrovoľného vstupného išiel na dobrú vec, konkrétne na liečbu Sabinky Fajnorovej v Adeli Medical Centre v Piešťanoch. Vďaka vám všetkým sa nám dnes podarilo vyzbierať čiastku 459 eur. Vďaka ešte raz. Tak chcem jej zaželať všetko dobré, veľa dobrých žiakov, ale hlavne dobrých učiteľov, aby ich deti milovali, aby ich veľa naučili. Učiteľom by som chcel hlavne poďakovať. A veľa ich tu bolo, čo ma učili, pretože to nebolo až tak dávno, keď som odišiel. A hlavne žiakom, nech si užívajú, kým sú ešte na škole. Už to bude iba horšie a horšie. A nech sa dobre učí. Aby nemuseli riešiť žiadne vážne problémy, či už myslím teraz učiteľov, či už s problémami so žiakov alebo nespoluprácou rodičov, aby mali dostatok peňazí na všetky aktivity, ktoré chcú, aby nemuseli riešiť problém, čo si môžu dovoliť, čo nie, aby im stúpali mzdy a boli spokojní. No a deťom samozrejme, aby boli spokojné s tými učiteľmi, ktorí ich učia. A tak, ako to dneska povedal pán Dudík, že aby si časom uvedomili, že tú školu vlastne mali radi a boli radi, že tam chodili. Šedý plot kúpaliska doteraz využívali sprejery na svoje grafity. Hoci to robili legálne a nikto ich za to nestíhal, chýbala tomu koncepcia. Keď som chodil na cyklotrasu a tak som sa na to pozeral, že tie výtvory, ktoré tu boli, tak už boli časom také znehodnotené, že by sa patrilo spraviť niečo nové. A vlastne to, ako tá stena vyzerá, že tam sú vlastne spravené také výrezy, tak ma napadlo, že by to mohlo vyzerať ako v galérii, tak som vlastne podnetil tento projekt, ktorý som nazval Galéria stena. Tomáš oslovil rekreačné služby aj mestský podnik služieb a nápad sa im páčil. Poskytli mu prostriedky na farbu, ktorá staré grafity prekryla a zároveň ju nezmie dážď. Prvé dielo tu vytvoril sprejer, ktorý si hovorí Iger. Do konca novembra by malo pribudnúť ďalších 11. Boli oslovení umelci z Osenice, väčšinou mladí. Po dohode s tými umelcami každý si príde, kedy bude môcť a vytvorí nejaké dielo svoje, ktorému bude pridelené miesto a vlastne podľa nejakej schémy, aby to trochu vyzeralo, to tam bude zaradené. Výtvarníci musia rátať s tým, že ich výtvor tu nebude na veky a za nejaký čas ho vystrieda iný.
Aby galéria stena naplňala aj estetickú stránku, autori musia vopred poslať svoj návrh, vulgarizmy či reklamy sú nepripustné. Cieľom je vymalovať to komplet celé na novo. Až po koniec cesty, čiže podľa financí sa zariadím. Galéria Stena nie je určená len sprejerom. Svoju stopu tu na určitý čas zanechajú aj výtvarníci združenia Senart. Týchto 8 panelov je určených aj pre nich. 73-ročná história radí Senický fotoklub Retina k najstarším na Slovensku. V piatok 20. novembra sa členovia fotoklubu a ich priaznivci stretli na otvorení jubilejnej 20. členskej výstavy. Vo foaje Domu kultúry je nainštalovaných 109 fotografií od 9 autorov, čo je zhruba polovica členov Retiny. Sú plodné roky, niektoré sú neplodné roky. Záleží, ako komu to vychádza. Niekto má obdobie, ktorý v podstate tvorí viacej, niektoré menej. Fotoklub Retina združuje ľudí rôznych povolaní s rovnakou záľubou. Jaroslav Zloch je veľmi žiadaným fotografom na rôzne príležitosti, ako sú svadby či stužkové. Čas si však nájde aj na vlastnú tvorbu. Popri tej kvázi profesionálnej práci si neustále robím také vlastné projekty. A vlastne, keď príde nejaká výstava, alebo je pod nejaká potreba prezentácie, tak vlastne vyberám z tých súkromných projektov niečo, čo si myslím, že by bolo vhodné prezentovať. Prezentácia členov Retiny je naozaj mnohotvárna. Dominuje krajina, ale nájdete tu aj figurálne kompozície, portréty, zátišia, abstraktné fotografie či motívy z prírody. Fotoaparát do prírody bráva i najnovší a najmladší člen fotoklubu, študent Michal Guľáš. Super, ja sa teším, že máte príležitosť vystaviť tie fotografie a ukázať sa verejnosti Senickej, že niečo robím, tak asi najrozhodnejšie. My sme pozerali jeho fotografie už dlhšiu dobu, sme sa snažili a sme oslovili, aby teda sa stal členom, lebo napriek tomu, že je veľmi mladý, si myslím, že tie fotografie sú veľmi kvalitné. Členov Retiny prišli podporiť i kolegovia z partnerských fotoklubov z Trnavy a Hodonína, s ktorými si vymieňajú skúsenosti na plenéroch či výstavách. Výstava Retiny nie je prvoplánová. Za každou fotografiou je vidieť nápad i remeselný kumšt. Veď posúďte sami, v Dome kultúry bude výstava sprístupnená do 14. decembra. Základní škola Uherský Ostroh dlouhodobě spolupracuje se základní školou partnerské obce Trenčanská Teplá. Každoročně se vzájemně navštěvují už od roku 1995. Tentokrát se setkali 6. listopadu v Ostrohu. Pro studenty ze Slovenska byl připraven celodenní program. Jednak máme sportování pro ně, kdy i mladší, i starší v tělocvičně hrají florbal, případně další sporty. No a potom pro ně máme nachystanou takovou soutěž, kterou jsme nazvali Po stopách Jana Amose Komenského, kdy vlastně plní různé úkoly, takové zajímavé. My jsme to měli i pro naše žáky, takže vlastně školní parlament to trošinku obnovil a nachystal něco i tady pro ty Slováky. Za splnění úkolu dostávali žáci nápovědy, které je měli dovést až k pokladu. V učebně přírodopisu si například zopakovali první pomoc. Tu jsme si museli nacvičit, jako se ošetřuje zlomená ruka. V učebně fyziky pro ně byly připraveny pokusy s vodou, bublinami a spousta dalších, které se vyzkoušely v praxi. Největší úspěch zaznamenala takzvaná lávová lampa. A stoupají, když na to z boku podíváte, na vrch modré bublinky a se klesají dolů. Ivanko, mě by zajímalo, jak se tobě líbí tady v Uherském Ostrohu. Mně se to velmi páčí. A co nejvíc? Asi tyto úlohy, co teraz robíme. Odpoledne se žáci vydali na prohlídku věže a podzemní zámku. Večer se pak pořádala diskotéka. Takzvané sanatorium doktora Karla Masaříka, které v Uherském Hradišti fungovalo od roku 1928 až do počátku 50. let minulého století, je momentálně k vidění ve velkém sále Slováckého muzea. Jde o rozsáhlou pozůstalost, kterou se muzeu podařilo zachránit skutečně za 5 minut 12. Všechny věci totiž už byly naložené v kontejneru a čekaly na vyhození. Ordinace doktora Masaříka, zaměřená na chirurgii, porodnictví a gynekologii, byla na svou dobu mimořádně moderní. On byl jedním z prvních profesionálních porodníků a gynekologů tady v kraji, protože do té doby a vlastně i v době, kdy on působil, ženy běžně rodily doma s pomocí porodních bab, s tím, co on zavedl opravdu profesionální gynekologickou ordinaci. Například tam byl rentgen, doktor Masařík zakoupil moderní horské slunce, byl tam aseptický porodnický sál a další věci.
Precizně přichystané výstavě nechybí kus zmiňovaného rentgenu. Masky, které se využívaly na uspávání éterem, nejrůznější děsivě vypadající nástroje i preparáty nebo dobový nábytek. Z té pozůstalosti, která má víc než 800 předmětů, jsme jich vybrali asi 600. A je zde v podstatě všechno. Jsou zde chirurgické, gynekologické nástroje, nářadí, jsou zde léčiva, je zde zařízení z toho léčebného ústavu, nemocniční postele, stolky, je tady už to zmiňované horské slunce a další věci. Slovácké muzeum se nebojí neobvyklou výstavu ještě více ozvláštnit například tím, že si zdejší personál obleče stylové nemocniční mundury. Při příchodu návštěvníkům nabídne návleky a nezbytnou dezinfekci. Já si troufám tvrdit, že je to výjimečné, že Slovácké muzeum má opravdu jako výjimečnou kolekci, kterou najdeme v málo kterém muzeu. Současnou výstavu doplňují interaktivní obrazovky z kvízy, pexeso i historické filmy. V rámci tématu se v muzeu objeví i Radim Uzel, který bude mluvit o změnách sexuality na přelomu tisíciletí. Výstava věnovaná ordinaci doktora Masaříka bude k vidění do poloviny února. Na 64 výrobců se v sobotu rozšířil počet držitelů certifikátu tradiční výrobek Slovácka. 9 nových členů projektu na uchování slováckých tradic se po bok ostatních zařadilo při 6. ročníku akce Slovácko v tradici. Ta se konala v sále Uhersko-Hradišťské reduty. O přijetí nováčků rozhoduje dvakrát do roka komise etnografů. Samozřejmě musí splňovat přísná kritéria, která hodnotí ta komise, jsou běžně dostupná na našich webových stránkách. A obsahují mimo jiné tu historii řemesla, původ, používání místních surovin a šetrnost životního prostředí v rámci toho zpracování. Každý výrobce musí ten certifikát po dvou letech obnovovat, aby nedošlo k nějaké degradaci té výroby. Na přehlídce řemeslníků se představili desítky výrobců, kteří drží ocenění tradiční výrobek Slovácka, ale také certifikáty udělené Zlínským krajem nebo Ministerstvem kultury. Stoly v redutě tak přetékaly keramikou, kraslicemi, výrobky z kůže i látky nebo sladkým pečivem. Vůbec poprvé slovácký certifikát získali také zpracovatelé masa a uzenin. Naše řemeslo se zabývá ruční výrobou uzenin. Specializujeme se vlastně na klobásky, zavařené masa a vlastně děláme to starou recepturou všechno. Přihlásili jsme se poprvní, získali jsme ho na poprvní, jelikož jsme nová začínající firma, takže jsme neměli nějaké body za prezentaci, ale dostali jsme vlastně známku za kvalitu. V duchu slováckých tradic byl doprovodný program věnovaný folkloru. Dopoledne se představil dětský soubor O mladinka. Odpoledne atmosféru dolaďovali válešáci, dolina a staroměstské sbory. Snow Film Fest je akce, která běží v přibližně 200 městech České i Slovenské republiky. Mezi nimi se už dávno zabydlela také Sokolovna ve Starém městě, která taky v letošním roce nabídla několik hodin zábavy s adrenalinovými snímky se zimní tématikou. Průvodcem večera byl i v letošním roce cestovatel David Švejnoha. Ten zimní festival je spíš více koncentrovaný samozřejmě na tu zimní tématiku a v současné době je tam asi nejvíc snímků s freeridovým zaměřením. Jinak jsou tam samozřejmě lezecké expedice a pak tam jsou taky takový krásný vizuální snímky. Je prostě vidět, že ti filmaři v současné době, že to jde obrovsky dopředu a že je tam spousty efektů a už to jsou opravdu úplně krásný zážitky, každý ten film. Když David Švejnoha s místní organizátorkou Evou Krchovou zavzpomínali na začátky staroměstského festivalu, mluvili přibližně o 30 zájemců. Za několik let se festival rozrostl a zdejší divácká základna už dávno překročila 100 zájemců. Těm se i v letošním roce přišli představit bratři Jirka a Ondra Švihálkovi, kteří tentokrát za lyžovačkou v divoké přírodě vyrazili do Maroka a přivezli si odsud dokument Whisky Berber. Náš letošní hlavní projekt byl právě zmapovat možnosti lyžování v té severní Africe, konkrétně v pohoří Atlas. A tam jsme dokonce za tím účelem jeli dvakrát a natočili jsme o tom tady ten dokument. Bylo to opravdu exotické místo na lyžování. My jsme byli rádi, že jsme tam stihli i potkat ty místní lidi, i to jsme se pokusili do toho filmu zachytit, i tu celou atmosféru, nejenom ty sportovní výkony a byli jsme tam moc spokojení. Bratři Švihálkovi sjíždějí nejnáročnější vrcholy už několik let. Za sebou tak mají expedice do Peru, Himalájí nebo třeba Dolomit. Nepohrdnou ale ani náročnějšími výstupy v Tatrách. Během večera se diváci mohli těšit také na snímky z Kašmíru, Finska, Antarktidy i Kanady. Vždycky šlo o mimořádné výkony, které mohly nejednoho
návštěvníka před zimní sezónou inspirovat. Ne tak ale průvodce večerem Davida Švejnohu, který na svých cestách upřednostňuje teplejší destinace. Chystá se proto opět za přírodními národy do Afriky. Koho cestovatelské snímky s notnou dávkou adrenalinu baví, může se i ve Starém Městě přijít podívat na expediční kameru. Ta se chystá zase na jaro.